Poslední srpnová neděle tradičně zahájila třídenní bartolomějské hody v Hruškách. Na slavnostní průvod obcí se přišli pokochat krásnými bohatými kroji nejen místní, ale také návštěvy, kterých za rodinami a známými do Hrušek přijíždí každý rok bezpočet. Odpolední krojovou zábavu sice trošku skropil déšť, takže se musela přesunout do sousední tělocvičny, ta večerní už ale pokračovala zase pod zeleným. Jak se vám letošní hody vyvedly? Kolik lidí čekáte a jak jste spokojeni? No, zatím se moc nevedli, sami vidíte, že jsme ve vnitřku. Lidi očekáváme tak kolem 200 lidí, tak budeme rádi, když dojde 200 lidí a no, snad zítra to bude lepší. No. Většinu příprav před hody mají na starosti chlapci, kteří se starají o to, aby Majka stála na svém místě, celý areál zdobí zelenými větvičkami a dělají všechny ryze mužské práce. Dnes jsme jako kluci chodili pro stárky, první pozbírali stárku a pak jsme se sešli u horní hospody, kde jsme vlastně s děvčaty kerovanými šli pro právo k paní starostce. A od paní starostky s právem jsme šli pod zelené, kde jsme zahájili krovovou zábavu. Zítra je v režii mužáku, kteří jdou průvodem v 9 hodin. Uvítáme je a pak nasleduje mužácké solo. A v úterý my chodíme jako kluci po vesnici a vlastně máme vyhrávky. To děvčata mají za úkol přichystat mašličky na hodovní sóla a patří jim také úterní zábava. Děláme mašličky na sóla, uklízíme plác a tělocvičnu a vlastně první dva dny, pondělí a neděle jsou kluku a nám patří hlavně úterý a tam se můžeme pořádně vyblbnout. Nechybí vám v chase kluci? Chybí, ale už jsou mladí, už jenom čekáme, až vyrostou, tak už by měli začít postupně chodit každý rok nový. Rok od roku se do slavnostního kroje v Hruškách obléká méně a méně mladých. Letos se na tanečním parketu pod zeleným sešlo pouze 8 krojovaných párů. A jak to, že jste dva páry stárků a stárek? Tak protože víc nás není, no. Je nás tak do Mariáša a tak bohužel teď to vyšlo na nás a příští rok asi bude možná jenom jeden stárek. Uvidí se. A kolik je párů krojovaných? Párů vychází tak 9-8 párů vychází, no. A byli byste rádi, kdyby přišli i nějací nová krev? Tak samozřejmě uvítali bychom hlavně ze zástupu chlapců, protože co si budem, chlapci dělají hlavně tu práci na těch hodech a když stojí nějaká holka, tak je to horší, než když stojí kluk, že ano. Takže kluk si může zajít na bar nebo kam už je pokecat, ale když stojí holka, tak je to horší. Takže skrz toho důvodu radši toho kluka. No. Stalo se již tradicí, že sobotní večer před třídenními hody patří solistům, muzikantům, ale také mužským či ženským sborům ze širokého okolí. Tu pravou folklorní náladu totiž navodí předhodovní zpívání, které pod zeleným nechybělo ani letos. Menší i větší děti, které taneční zábava ještě neláká, se zase do sytosti vyřádili na atrakcích v lokalitě na Zahájce, nechyběl ani řetízkáč, autodrom nebo oblíbené ruské kolo. Nedílnou součástí hodů v Hruškách se před 18 lety stala tradiční výstava fotografií, dopisů, obrázků a spousty dalších artefaktů ze života obce a jejich obyvatel. Tu pořádá hrušecký vlastivědný kroužek, letos na téma hrušečtí muzikanti. Je to téma hrušečtí muzikanti a pořádáme vlastně tu výstavu. Náš kroužek začal v roku 1999, kde byla výstava k založení 100 let jako místní školy. A od té doby téměř každý rok pořádáme výstavu. Nejenom na hody, ale i na Vánoce takovou malou. A tak jsme už probrali, myslím, tu historii obce. Přes Sokoly, já nevím, přes koho, přes Slovácký kružek, přes vinaře a to. A kde berete inspiraci a náměty k těm tématům? No to se tak různě dohadujeme, pátráme vždycky už zavčasu v zimě nebo tak a tak. Co jako za téma, ono to je někdy dost těžké teda ty témata už vybírat, protože už jsme tady měli legionáře jako první světovou válku a prostě všechno možné, že školku, tu školu a že hasiče a sportovce, ty Sokol a tak ty organizace různé, tak dost těžko někdy to vybíráme, ale tak ještě se nevždycky vždycky podaří. Vždycky něco jako napadne, že někoho to napadne, no tak letos. Jestli bude na rok něco, to nevím, už myslím umřeme.